Krásné dobré ránko, tak dneska vstáváme trošku dřív, už jsem v 6.45 jsme vstali. Musíme se dneska trošku vypravit dřív, Lalinka nejde do školky. Máme den otevřených dveří v další škole, takže jsem zvědavá na porovnání, protože ta předchozí byla hodně velká. Tahle ta je taky velká a pak už nás čekají jenom ty menší, takže uvidíme, jak se nám to za všechno bude pozdávat. Jak to na nás i jako dýchne, takže jsme si fakt dali za challenge obejít úplně všechno. Včera jsem cvičila raindropovou masáž, já vám to tady i vložím, protože jsem udělala jenom takovou sekvenci, nebo spíš úryvek, jelikož je to všecko mastný a s olejema, tak mi se mi sloupl nehet, takže si dneska budu muset nějakým způsobem zkusit udělat nechty, byť mám Lalinku doma. Sárenka jde do školky jenom na dopolko, takže dneska asi i do vlogu zapojím nějaký obědový vaření, protože jsem vám to slíbila, tak nějaký tipy, co budu vařit a atd. Tak já se jdu rychle nasnídat, něco se sebou udělat a půjdu vypravovat i dětičky. Dobré ráno, koblíšku. Ježiši, to se nám nechce. Jdu. Se jenom podívám. Tak, my máme akorát po dni otevřených dveří s Lalinkou. A Lali, co říkáš na tuhle školku, ten školu? Vstaneme furt pletu. Jako nechci chodit takhle přes střídu. Přes střídu, no. Tady to měli hodně roztahený, takže sama jsem zvědavá. Musím říct, že lepší pocit jsem měla z té první školy. Ale fakt jsme se hecli, že všecko obejdeme, že to zkusíme a že se všude podíváme, viď? Jo. Protože je dobrý prostě vědět, do čeho jdeme. No a Lalinko, co si teď děláme? Nevíš? Půjdeme na dortík? Mhm. Ok, takže překecáme tačku a půjdeme na dort. Placáka. Tak změna plánu, tak Lalinka si vybrala muffin plněnej čokoládou, takže ještě posvačí. Manžel pospíchal, no a já si jdu udělat kávičku a taky si dát nějakou svačinu, co nejčastěji jakoby svačím takhle dopoledne a mám to hrozně ráda. Máme teda vybílenou lednici, nebo na naše poměry, protože my jsme hrozně žraví, tak já mám hrozně ráda tyhle ty kokosové jogurty. Jsou jakoby z kokosový mlíka, jsou veganský, jestli předpokládám, ale jsou hrozně dobrý. Jsou nedoslazovaný, hrozně mi chutnají a buď si ho dám jenom takhle s kávičkou samotný, anebo si do toho naházím nějaký mysli, ovoce málo kdy, když už tak jako pomeranč. Já jsem hodně vybíravá v ovoci, takže to si dám ke kávičce. A ještě vám ukážu takovej můj rituálek. Dávám si tohleto aloe, protože mi to dělá dobře na střeva. Toho si dávám maximálně jako panáček, já vám to pak ukážu. No a vždycky, když jdu chvilku pracovat, protože máme dopoledne potřebu popracovat, tak si dávám ningšu na imunitu a buď si dávám v horkým nápoji, anebo si k tomu dám. Tak, takže jdu vám to úplně v rychlosti ukázat. Jogurt, tohle to je jasný, ale dávám si, a nemám tady svůj oblíbený panák, takže počkejte. Tak, já mám takovýhle oblíbený panák na to aloe a prostě si dám jako fakt panáčka aloe. Mně osobně fakt nejvíc chutná tenhle ten Active Refresh. Má trošku menší procento toho aloe, ale musím říct, že mi daleko víc chutná. Takže to, než si uvařím kávičku, tak si tady lupnu. No a Ningxu si dám vždycky 60 ml a strašně ráda to kombinuju s tímhle energy drinkem. A to je takový moje jako dopolední kombičko, než se vrhnu na vaření. Já vždycky nevím, proč koukám tady, protože tam mám vlastně jakoby ten
čudlik na to mačkání, ale kamera je tady, takže občas budu ještě jak zpitomnělá, než si to tady úplně zažiju. A budu muset vymyslet, co k obědu. To je pro mě úplně nejhorší věc ever, když musím vymýšlet oběd. Jsem strašně ráda za školky, že tam prostě ty dětičky mají fakt kvalitní obědy. A my s manželem fakt jako vždycky nějaký, manžel teda ne maso, ale já kus masa, salát, prostě je to vždycky šup šup. Ale takhle to samozřejmě je vždycky složitý, takže dneska budu muset něco vymyslet, ale určitě vám k tomu, nebo vezmu vás k tomu vaření sebou. Chtěla bych se dneska nutně udělat nechty, jak jsem dělala raindrop, tak ho nemám, takže snad to stihnu, no, kdo ví, ale znáte to. My máme vždycky až poslední, takže podle času. Tak pres a stres a hoňky. Mám nachystaný balíčky, takže jdu sehnat Lalinku zvenku, protože ta běhá někde na zahradě s manželem a jedeme pro Sárinku, uděláme úplně rychle nějaký asi do nákup, minimálně pečiva na víkend. Musím, že jo, něco taky uvařit, takže přijedeme ze školky, vrhnu se na vaření pro druhou a pokračujeme dál. Já vás vemu pak i ven a natočím vám, co tam manžel dělá, protože pomáhá na zahradě sousedovi. Takže, kdybyste nevěděli, tak můj manžel je zahradník, takže kdybyste potřebovali pořešit trávník, ostříhat stromy, tak samozřejmě není problém. No, tak já koukám, jak ti jde panák, ukaž. To jsem teda zvědavá, jestli už to umíš. Tak koukám, můžete, paní. 3, 2, 1, teď. No ale na panákovi musíš skákat. Ale tady to neumí jenom tak. Aha, dobře, tak znova. 3, 2, 1, teď. Wow. Nebylo. Aha, dobře, tak znova. Ježiši, to bylo skvělý. Ano. Jo, to. A kdyby tam byly děti, tak musíme jít pak na chvíli. Aha, no to jsou věci teda. No super. A to bylo všechno. Tak jdeme nakoupit obrázek od Sárinky. Tak pojď, ty moje pomocnice s balíčkama. Tak pojď, lásko, odneseme to na zásilkovnu. Ruku. Tak pojď. No. Byli jsme nakoupit? Jo. Co jsi si koupila? Mám bolotky a čokoládu a sušenky. No, dobře, a byla jsi šikovná, chodila jsi krásně do školky, viď? Jo. Udělala si krásný obrázek. Ale podělíš se, viď, s dětičkama venku o bramburky. Jo. Super. No holky, jedna taška věcí, 1200. Strašný. Dobře, vzala jsem za 165 takovou tu velkou jupí šťávu, ale i tak, no. Vrčíme domů, no. Musíme vařit, Lalinka má hlad. Máma miluje moc. Jedeme domů a vařit oběd. Honem. Koukám. To je to os. Super, nejsi unavená. A říkala si tátovi, co jsi si ještě vybrala? Tohle. Podělila jsi se? Jo. Super. No ale my máme do toho co dělat. A jelikož dneska točím a máme MDŽ, tak jsem vám chtěla dámy, ženy popřát krásné MDŽ. Já jsem si pořídila tyhle nádherný tulipánky, protože Sárinka říkala, že paní učitelka říkala, že máme koupit kytičku, nebo že mají koupit kytičku maminkám, že maminky mají svátek. Takže jsme se Sárinkou pořídili tyhle nádherný tulipány a já už cítím jaro. A jelikož jsem vám slíbila, že vám budu ukazovat i naše recepty, které vařím, já si tady jenom otevřu vodu.
To mi nevybublala ven. Tak tady vařím vodu na nohky. Tady mám připravenou pánvičku s kouskem másla, olejem. A dneska to budou teda nohky. Budu je dělat se špenátem. Je to strašně rychlý, strašně dobrý. Milujeme to celá rodina. Osmahnu cibulku. Já dneska budu dělat teda tofu, ale můžete přidat i klidně kuřecí maso, to se jako asi, můžete si udělat variantu vegetariánskou, ale i normální. Používám tohle koření na kuře. Je úžasný, opravdu úžasný. Já vám dám do popisku videa i klidně proklik, kde si můžete tohle koření objednat. A budeme potřebovat smetanu, budeme potřebovat parmazán a budeme potřebovat špenát. Takže cibulku dám na to tofu nebo kuře, zapráším kořením, osmahnu a následně budu přidávat ten špenát a zaliju to smetanou a můžete to dohustit právě parmazánem nebo si ho dát pak navrch. Jdeme na to. Tak pokud děláte tofu, tak počítejte s tím, že vám to veme docela dost jakoby vody, omastku a všeho. Takže s tím trošku počítat, ale zase mám oskoušený, jelikož tofu dělám docela pravidelně. Takže opravdu s tímhle kořením je nejenom chutný, odlehčíte trošku tu stravu od masa. Já jsem masožroutek, ale prostě manžel ne. Takže fakt jako jsem se naučila, že když ho takhle pokrájím, dám s tímhle nárin kořením na kuře, tak ani nepoznáte, že jíte tofu, za to vám garantuju. A ve finále, já jsem dneska tofu kupovala v Albertu snad za 13 korun, jo? Takže je to i za mě dost úsporný jídlo. Tak teď to opravdu osmažím, aby to chytlo chuť od té cibulky, koření a tak. Rozmrazuju si klasický protlak špenát a ten tam následně přidám a budu zalívat smetanou. Takhle nějak to vypadá po přidání toho špenátu. Opravdu je důležitý z toho vyvařit co nejvíc vodu, aby ten špenát nebyl tak řidký, protože během chviličky do toho budu přidávat smetanu. Takže to bude nařízený až a bude potřeba to nechat probublat. Můžete přidat pak máslo, to krásně zahustí, anebo zmíněný parmazán nebo grana padano. Tak, smetanu. Zaliju to opravdu smetanou. Pokud dělám třeba větší porci a nehoustne mi to, tak můžete klasicky zahustit, jo? Ale moje opravdu zkušenost je ta, že v momentě, kdy to přidáte trošku máslíčka nebo toho parmazánu, tak je to úplně dostatečná konzistence. Hrozně důležitý u tohohle je nechat to trošku polořidký, protože nezapomeňte, že budeme vařit noky a ty noky je potřeba, aby samozřejmě se za A nerozvařily, takže 2 minutky max, proto je ještě ani nevařím. Opravdu, až mám hotovou omajdu, nebo těsně před koncem, když už vlastně tam mám jenom to máslíčko, tak začnu vařit noky, protože na nočky stačí 2 minutky a pak je dám sem do té směsi. Jo, tak ano, takže tak. Jdu si oloupat česnek ještě, stačí 1 stroužek a jdeme na to. No a v téhle fázi, tady jsem to nemusela ani zahušťovat, takhle nějak to má vypadat. A v této fázi já jdu v noky. A přidám tam nočky. Jo, zamíchám. A ve finále opravdu jenom posypu parmazánem. Rychlý, zatucne to a je to fakt dobrý. Možná to nevypadá, ale je to fakt dobrý. Tak holky, doklizeno. Odraz v zrcadle. Další odraz v zrcadle. Tady to máme jak v zrcadlovém muzeu. Uklidila jsem, nakrmila jsem, uklidila jsem kuchyň. Tamhle někde mi jezdí Žán, pomáhá uklízet, ale ta horší část, tohle je úplně never ending story. A prostě jako peru, tamhle mám ručníky, tamhle mám kupu barevného, tamhle mám kupu černého a je to úplně nekonečný. Mě by hrozně zajímalo, a dejte mi fakt vědět do komentáře, kolikrát v týdnu perete, protože já mám pocit, že 2x v týdnu minimálně peru a mám vždycky minimálně 3 pračky, takže 6 praček,
6 praček jenom našeho oblečení plus manželovo z práce a z fotbalu. Takže to je ještě dvakrát minimálně. Takže 6, 7, 8. No ty brďo, jako k 10 pračkám, jako věřím, že dám týdně. Tak nevím, jestli je to moc nebo málo. Ještě, že mám euronu dávku, je se málo, jo. Ale zajímalo by mě to, kolik vlastně praček zmáknete za týden. Čas na nové nehty. Takže jsem si očistila nehtíky. A teď přichází ta nejhorší část, si vybrat barvu. Já jsem tak děsně nerozhodná, že já prostě nikdy nevím, jo. Takže rozumíte, jo? Fakt to není lehký, takže jdu vybrat nějakou barvičku. Mám pocit, že mám chuť na nějakou takovou růžovou, nebo takovou, nebo měla aká něco takovýho normálně. Asi už jde na mě jaro, takže jdu něco vybrat a ukážu vám pak finální výsledek. Dělám si doma Alessandro. Vyhovuje mi to, protože nemám moc času lítat po studiích a prostě trávit čas na nechtech, takže tohle je pro mě ideálka. Mám to prostě v cukuletu hotový do 30 minut, když si dělám kůžičky a tak, dobře 45 max, mám to hotový a když se mi náhodou nějaký odloupne nebo něco, nebo mám chuť změnit barvu, tak mě to nelimituje. Tak, nechtíky mám hotový, hned to vypadá trošku víc k světu. To je prostě výhoda, že si to člověk fakt jako může takhle udělat doma. A chtěla jsem vám ještě ukázat, jakou krásnou kytičku jsem dostala k MDŽ od manžela, takže nezapomněl, takže plusový body. Teresky to udělat, ale pak by jsem říkala, že ty by si to poznal, že to dělala Tereska. To si myslím taky, takže tohle jsem dostala ke dní, že no to je nádherný, teda Linko, strašně moc děkuju. Otevřiš mi ještě ten obrázek dovnitř. No to je krása, no to je nádhera. Broučku, moc děkuju, opravdu krásný. A co ty, baštíš? A mami. Tak a už se s váma jdu pomalinko rozloučit, chtěla jsem vám ukázat jenom večeři, že je to mleté maso, plátek ajdamu, cibule, kečup, hořčice, trošku tatarky, salát. Dáme si frizantéčko, protože máme to MDŽ a jdeme koukat, co to je? Kosmonaut z Čech. Kosmonaut z Čech, tak jsem sama zvědavá.